Dobrý den, v dnešní krátké videokázce si ukážeme další praktické využití programu Dynamo, které je součástí Revitu 2017. Dnes bychom se zaměřili na automatické připojování geometrie. Pokud jste pokročilejší uživatel Revitu, tak jistě víte, že funkce připojovat geometrii je jedna ze základních funkcí, ve které se v podstatě projektant, který projektuje model, informační model v Revitu, neobejde. To znamená, tady na té flashové animaci vidíte, jakým způsobem tento nástroj funguje. Problém tohoto nástroje spočívá v tom, že standardně nedokážete vícero komponent spojit s nějakými jinými komponentami. To znamená, jste omezení na ten proces, tak, že vlastně vyberete nejdřív jednu komponentu a pak následně druhou komponentu. To znamená, pokud máte nějaký rozsáhlejší projekt, dostáváte se do v podstatě časové tísně, protože se stáváte trošku otrokem tohoto nástroje. Já to tady ukážu, vidíte, kliknu na připojit geometrii a budu chtít připojit tento konstrukční sloup s touto stěnou. A takhle se mi krásně odebre ta hmota, té stěny o tu část toho konstrukčního sloupu. Bohužel opět bych musel najet na další sloup a tak dále a tak dále. Skutečně u těch rozsáhlejších projektů je to dost, dost vyčerpávající. To znamená, můžete si pomoct samozřejmě s jednoduchým algoritmem, který si vytvoříme v Dynamu. Který v podstatě všechny tady tyto uh, geometrie, které chceme spojit, uh, jedním kliknutím pospojuje, vlastně připojí je do, do sebe. Já si teď ještě otevřu ty řezy, které jsem si připravil. Tady vidíte, já jsem si označil všechny komplikované místa. Uh, vybral jsem si tedy v podstatě několik těch nejzákladnějších kategorií, které často uživatelé spojují, to znamená, mám tady kategorii střechy, samozřejmě stěny, pak tady mám podlahu, mám tady i ty konstrukční sloupy, konstrukční základy a podlahy tu jsem, tu jsem zmínil. Pokud si otevřuji ten druhý řez, tady nastává ta stejná situace, jen jsem tady vlastně ještě jako znázornil, že tady vlastně v prostředku mám i ten konstrukční, nějakou konstrukční rámovou konstrukci. To znamená, vidíte, že tady, kdybych chtěl použít vlastně ten nástroj připojit geometrii, tak bych musel vždycky vzít jednu komponentu, sloučit ji s druhou komponentou a tak dále a tak dále. To znamená, časově už by to bylo trošku náročnější. To znamená, tady si ukážeme, jak nám v tomto ohledu Dynamo pomůže tento časový problém vyřešit. To znamená, najdeme si na kartu zpráva a spustíme si program Dynamo. Tak já už ten syntax nebo ten algoritmus mám vytvořený, to znamená, já tady kliknu jenom otevřít. Nazval jsem si ho automatické připojení geometrie s koncovkou DIN, tak a dám otevřít. Tak ten ta syntax je v podstatě dost, dost jednoduchý. V podstatě ten popis, kde najdete ty jednotlivé uzly, máte na našem blogu, to znamená určitě se na to podívejte. Každopádně máte tady vždycky jeden úzel, který vybírá tu danou kategorii, přemění nebo vybere z té dané kategorie všechny elementy, které se objevují v tom, v tom, modelu. To znamená, tady si vyberu ty nejzákladnější kategorie, které často propojují. vidíte, že tady mám konstrukční rámová konstrukce, konstrukční základy, konstrukční sloupy, podlahy. A tahle ta kategorie vlastně slučuje jak architektonické, tak konstrukční. To stejné platí i pro kategorii stěny, stropy, střechy. Ještě by se tam dali například přidat uh, nějaké vazníky nebo obecné modely, objemy a tak dále. Tak další, další, důležitý, důležitý úzel, který tady je, je v podstatě úzel, který se jmenuje List Crate. To znamená, že zde si můžete navolit, kolik těch kategorií, vlastně, ze kterých chcete vytvořit ten, ten rozsáhlý seznam. A následně potom tady máte úzel, který už je trošku složitější. Uh, musíte si stáhnout přes balíčky, vyhledat balíčky uh, Hotgear. Já teď bohužel nejsou připojený na internet, to znamená, uh, už ho tady mám de facto načtený, to znamená, tady máte vlastně uh, balíček hotgear, hot, hot který se standardně neinstaluje s dynamem. Je to vlastně nějaký stahovatelný obsah. A tam následně potom najdete úzel, který se jmenuje join geometry, který v sobě uh, následně, já to takhle otevřu, následně potom obsahuje trošku složitější syntax. Vidíte, že ty potom jsou nějaký Python skripty. Každopádně něco takového nemusíte vytvářet, už je to vytvořené, to znamená jenom stačí teda stáhnout si ten balíček hotgear a navolit si zde ty jednotlivé kategorie, které propojíte, že chcete vybrat všechny ty elementy z toho modelu, sloučit do jednoho listu a ten potom propojit s tímto uzlem. Pokud to máte takto připravené, tady už stačí jenom kliknout na tlačítko spustit tady vidíte, když si zakliknu ten seznam, tak to jsou všechny ty objekty, tak a to ještě takhle přibližím, jsou všechny ty objekty, které on vyexportoval nebo načetl do Dynama, to jsou ty jednotlivé prvky z těch daných kategorií a ty následně přenesl do uzlu Join Geometry. Pokud se takhle překliknu zpátky do modelu, tak vidíte, že tady jednotlivé ty části, které jsem vlastně chtěl pospojovat, se krásně pospojovaly. Ještě najdu do Pudorisů. Vidíte, že tady vlastně taky krásně připojené, začištěné. Tak já doufám, že tato krátká videokázka se vám líbila. A z mého pohledu si myslím, že to je jedna z nejpraktičtějších věcí, kterou Dynamo nabízí. A já pevně věřím, že vám určitě při projekčních pracích tento syntax pomůže. A to je z mé strany vše. Já vám děkuju za pozornost a někdy zase naslyšenou.